Ve společenském areálu, že se v pondělí 9. října konal už druhý kulatý stůl ke kulturnímu životu v Tachově, po premiéře z letošního února ho opět organizovalo vedení našeho města, jeho hlavní podstata zůstává stále stejná. My jsme se rozhodli proto, že vlastně si myslíme, že tady těch aktivních pořadatelů je velké množství, což konec konců tato sezóna potvrdila a že by bylo dobré, aby jsme se spolu potkali, vyměnili si názory a hlavně, abychom se naučili koordinovat ty termíny, aby se nám nestalo, že týden se nic neděje nebo 14 dnů se nic neděje a pak máme den, kdy jsou čtyři akce a lidi se musí těžce rozhodovat, kterou navštíví. Do programu byly pro tentokrát zařazené také informace, informace o dotačních možnostech, které mohou pořadatelé využít. Pozvání přijali například zástupci Združení Euregio Egrensis, kteří prezentovali přeshraniční fond malých projektů Interreg. Pak jsou tu kolegové z místní akční skupiny Zlatá cesta, kde jsou taky nějaké možnosti získat peníze pro pořádání kulturních aktivit. A paní místo starostka samozřejmě bude seznamovat s tím, že momentálně se intenzivně pracuje na vlastně inovaci dotačního titulu města. Zásadní změnou bude v tomto případě oddělení sportovních a kulturních aktivit. Pracuje se také na novém způsobu hodnocení žádostí i možnosti elektronického podání. V rámci kulatého stolu se hodnotila také dosavadní část letošní kulturní sezóny v Tachově, která byla hlavně v letním období velmi bohatá. Je tady vidět, že byl hlad jednak po covidu, jednak, že se otevřel nový společenský areál a i městem zřizovaná organizace Městské kulturní středisko. Všichni zaměstnanci bylo vidět, že jsou natěšení, aby se do toho mohli opřít a taky se do toho opřeli. Takže těch aktivit bylo velmi mnoho. Myslím si, že ta sezona byla pestrá. Za mě se možná musíme zamyslet nad tím, jestli nebyla až příliš hustá, jestli občas nevytvářela nároky na trpělivost lidí, kteří se těch akcí neúčastní. Velmi rychle se začíná plnit i kulturní kalendář Tachova na příští rok. Aktuálně už je v něm na 60 nejrůznějších akcí, které připravují Městské kulturní středisko, Muzeum Českého lesa, zdejší spolky a další pořadatelé. A to je opravdu jenom nástřel. Málo kdo se dostává, dostává za pololetí z těch pořadatelů. Takže opravdu chceme, aby se to doplňovalo. Ale ty stěžejní hlavní festivaly, městské slavnosti, masopost, ty v tom kalendáři už teď jsou. Zmíněné městské slavnosti 2024 se budou konat od pátku 2. do neděle 4. srpna. Na jejich podobě už se samozřejmě pracuje. Už nyní je v podstatě jisté i to, že z obvyklého náměstí se kvůli jeho rekonstrukci přesunou do areálu bývalého koupaliště. Jak už zaznělo v úvodu, jedním z důvodů pořádání kulatého stolu je právě koordinace termínu, aby se v jeden den v Tachově nekonalo víc akcí pro stejnou cílovou skupinu. Už letošní rok ukázal, že smysl to rozhodně má. Určitě, určitě, protože jsou aktivity, které vznikají během roku a je možné se přizpůsobit, když chceme. A konec konců hned vlastně v tom lednu došlo k první domluvě mezi dvěma pořadateli o vlastně vánočním programu v lednu o Vánocích letošního roku. Takže když ta vůle je a když je kam se kouknout a vím, s kým mám mluvit, tak to možné je. Současná podoba kulturního kalendáře Tachova na příští rok bude v nejbližších dnech zveřejněná na webových stránkách města. Pro doplnění své akce mohou pořadatelé kontaktovat prostřednictvím uvedeného e-mailu právě radní pro kulturu Janu Hutníkovou, která bude přehled průběžně aktualizovat.